mezi vámi tací, kteří můžou přijít až domů, až zítra ráno. Že to jako mají dovoleno? My vám závidíme. My máme přísní rodiče, musíme být doma do 6 do rána. Teď mám zaspívat písničku, která se jmenuje Slas českých bohem. V sudovějším stavu složili. Takže ještě jednou, díky moc, my se k vám rádi vrátíme. Vracím se domů na právě, hladím vínem omámen, střímek se stávají zatáčky, noční se světlem na strašky, vedle mě zrazí princezna, na stavě tlačí a počekám. Budeme do místy, než co je ti nebo jsme se tu všichni sešli, budete to s náma osudé.